Ahoj, zdravím vás u dalšího tréninkového videa. Dneska se podívám opět na odpovědi na nějaké z vašich otázek a mám tady konkrétně dvě otázky. První se týká cvičení do selhání v rámci silového a v rámci objemového tréninku a potom otázku na to, jak vypadá můj peak týden před závody, vlastně můj poslední týden, který vede k závodům, které absolvuji. Takže bez žádného dalšího zdržování bych se podíval hned na první otázku, která se týká cvičení do selhání. Začnu silovým tréninkem a v tomhle případě se budeme bavit, řekněme, o tréninku 3-4 základních silových cviků a jejich pomocných cviků, to znamená, řekněme, dřep a třeba přední dřep, bench press a třeba bench na úzko, tlak nad hlavu a třeba push press a mrtvý tah a třeba opačná varianta mrtvého tahu. Jo, budeme se bavit tady o tomto. A pro tyto cviky není nutné trénovat do selhání. Respektive musíme si pečlivě vybírat, kdy zařadíme nějakou těžší sérii, řekněme RP 9, 9,5, nebo nějaká procenta, která velice úzce souvisí s tím, že bychom nemohli udělat další opakování a trénovali tedy do selhání. Důležitý je pro rozvoj síly především celkový objem v práce v rozsahu 70 až 100% opakovacího maxima. Tohle je dokázané, že tenhle procentuální rozsah má nejlepší efekt na inter- a intrasvalovou koordinaci a prostě dokáže jednoduše nejlépe rozvíjet sílu. Jo, když se na to podíváme z nějakého pohledu matematiky a představili bychom si, že budeme mít třeba 4 série. Jo, a v první sérii, řekněme, pojedeme dřep a pojedeme 3 série po 5 opakováních a v poslední sérii můžeme jít třeba do selhání, respektive ne do selhání, ale jedno opakování před selhání, protože trénovat do selhání těchto základních cviků není moc moudré, jo, ale řekněme, že ve RP 9 budeme končit opakování před selhání. Uděláme 3 série po 5 opakováních, což je 15 opakování a jednu sérii o 7 opakováních RP 9, jedno opakování máme v záloze. To znamená, že jsme udělali celkově 22 opakování. Když bychom potom trénovali do selhání tady těchto základních cviků, tak se můžeme podívat, jak by to třeba vypadalo, kdyby jsme šli opravdu na RPI 10, hned v první sérii. Tak v první sérii uděláme třeba 8 opakování, jo? Protože to byla maximální série 8, nemohli bychom udělat ani o jedno víc. Tím pádem bychom v druhé sérii udělali třeba jenom 5 opakování, protože maximální série nás vždycky vyčerpá mnohem víc než submaximální série. Série s menší váhou, takže bychom udělali třeba 5. A zase by to bylo maximální RP 10, protože už jsme unaveni z té předchozí série. A v dalších dvou sériích by už jsme zvládli třeba jenom 2x4 opakování. Když to spočítám, tak je to 21 opakování. Od prvního případu jsme tedy udělali o jedno opakování míň, než v tom prvním případu, kdy jsme se drželi, řekněme, v prvních třech sériích jsme se drželi kolem RP 6-7, to znamená 3 opakování ocelhání, mohli jsme udělat kvalitní pohyb, nekazila se nám technika a to všechno. Takže v tom prvním případě jsme získali lepší technickou efektivitu, dokázali jsme se líp zžít s tím pohybem, trénink nás vyzbavil, protože nebyl zas tak těžký, jo, dokázali jsme si s tím pohybem hrát a získali jsme dokonce o jedno opakování více tréninkového objemu než v tom předchozím případě. A tréninkový objem v tomhle procentním rozsahu je důležitější mnohem než trénink do selhání. To znamená, pro trénink na sílu nepotřebujeme trénovat do svalového selhání. Nehledě na to, že je to mnohem víc náročnější na regeneraci, nebezpečnější na zranění, protože pokud se dostáváme blíže a blíže k tomu selhání, tak pokud nemáme rozvinuté svalové skupiny, nemáme dokonalou techniku, tak je mnohem větší riziko toho, že se můžeme zranit, že prostě nějaká partie nevydrží, obzvlášť ta, která je slabá, nebo v místech, kde se bortí technika a je mnohem větší riziko zranění. Navíc trénink do selhání potom vyžaduje mnohem větší čas pro regeneraci, což nám potom znemožňuje absolvovat další tréninkové jednotky a případně zvýšit ten tréninkový objem v tom daném procentním rozsahu, který je potřeba pro to, aby jsme posunuli naši sílu. To znamená jednoduše závěrečná myšlenka. Trénink do selhání pro sílu není nezbytný, nepotřebujeme ho a je velice důležité pečlivě jej naplánovat, řekněme třeba jednou za 4 týdny, jednu sérii RP 9, 9,5, aby jsme věděli, kde jsme, jestli se posuneme nebo ne. Držet se menšího počtu opakování, řekněme třeba 1 až 3. Vždycky u jednoho opakování je mnohem menší riziko zranění, než třeba u dvou, u tří. Já vím, je to velice
jde to proti nějakému přesvědčení, ale když se nad tím zamyslíte, tak na jedno opakování se soustředíte, jste zpevnění, všechno, technika může být na tom nejlepším možném, na té nejlepší možné úrovni, kdežto když uděláte dvě opakování, když děláte dvě opakování do selhání, tak první opakování je super, na druhé se soustředíte méně, technika může jít do háje a můžete mít mnohem větší riziko zranění, než když byste dělali jenom jedno. Jo, takže toto je k tréninku do selhání pro trénink síly. Teďka se podíváme na objem. Tady si jenom řekneme, že jsou nějaké tři důležité faktory, které jsou potřeba pro svalový růst. A tím je, že musíme na svaly vytvořit nějaký mechanický stres, to znamená napětí, které potom zajišťuje, řekněme, kontraktilní typ hypertrofie, to znamená svalových vláken. Jo, a tohle si můžete představit. Powerlifter 1 až 3 opakování, jde o to vytvořit co největší napětí ve svalech, to znamená používáme váhu. Druhý potom je metabolický stres, kde se nám hromadí vlastně v průběhu cvičení vodíkové jonty, laktát, kreatin. Řekněme, že je to pumpování, trojsérie, supersérie, zhazované série, cokoliv takového. A v tomhle případě potom funguje sarkoplazmická hypertrofie. Proto jsou kulturisté větší než difteři, protože trénují taky pro tu sarkoplazmickou hypertrofii. Třetí je potom poškození svalů. Nicméně, nás teďka při tréninku do selhání zajímá především ten metabolický stres. To znamená, že chceme ten sval jakoby napumpovat a zvětšit tu sarkoplazmickou hypertrofii za předpokladu, že potom dodáme kvalitní živiny do těch svalů, aby se mohla ta sarkoplazma potom zvětšit. Jo? Trénink do selhání lze tedy využívat u izolovaných cviků jenom nebo takhle. Častěji bych ho využíval v případě kulturistiky a v objemovém tréninku jen u izolovaných cviků. Protože pokud bychom je dělali, jak už jsem zmínil, u těch základních silových cviků je velice pravděpodobné, že může dojít ke zranění nebo je velice velké riziko zranění, větší nárok na regeneraci, protože je větší únava centrálního nervového systému, to znamená, a to je vždycky větší než únava svalstva a je třeba se z ní déle dostávat, takže v rámci kulturistiky je dobré odcvičit, řekněme, nějaké základní silové cviky tak, aby jsme vytvořili vlastně nějaký ten mechanický stres, použili váhu a následně v tom metabolickém stresu můžeme používat série do selhání, protože právě série do selhání je to, co působí větší produkci tady těch vodíkových jontů, laktátů a kreatinu, všeho toho, co se vlastně potom nahromadí tím, že budeme trénovat do selhání a dosáhneme toho metabolického stresu. Jak tedy ale postupovat? Jak jsem dával v prvním případě příklad s těmi sériemi, tak podobně je dobré postupovat, řekněme, u nějakých izolovaných cviků, řekněme, že pojedeme třeba bicepsový zdvih s činkou, jo, na skotově lavici, tak uděláme třeba 3 série po 10 a poslední sérii uděláme do selhání a klidně může být tady, řekněme, RP 10, protože v tomhle případě není takové riziko zranění, protože je to izolovaný cvik a navíc biceps je malá svalová partie, která se velice rychle regeneruje, i když budeme trénovat do selhání. Jo, v případě, že to bude velice izolovaný cvik, jako třeba střihy na kladkách, na hrudník, tak je možné zkrátit pauzu a udělat každou sérii do selhání, použít lehkou váhu, tím pádem dosáhneme napumpování a zase působíme veliký metabolický stres. Jo, takže takhle bych vlastně postupoval v objemovém tréninku, že do selhání se budou trénovat jen ty cviky, které jsou vlastně izolované, kde je malé riziko zranění a které i tak nevyžadují potom nějaký delší čas na regeneraci. Oproti tomu základní cviky a vícekloubové cviky, jakékoliv přítahy v předkolu, tlaky na hlavu a tak dále, bych trénoval vždycky s rezervou na nějaké opakování a když už řekněme v úvozovkách skoro do selhání, to bychom ale nikdy neměli moc trénovat do selhání třeba z 1 až 3 opakování, ale řekněme, že trefíme RP 9,5, to znamená, že budeme moc třeba přidat, bychom jenom přidali 2,5 až 5 kilo na tu činku a pak už bychom to nezvedli, tak v tomhle případě můžeme se zaměřit vlastně na ty soutěž nebo na ty víceklubové cviky, ale opravdu v malém opakovacím rozsahu, aby jsme se na to mohli soustředit. Jo, takže to je asi všechno ke cvičení do selhání. Pamatujte si, pro sílu to není nutné, pro objem využívat na izolovaných cvicích poslední série, jo, nebo můžou být všechny, ale ten cvik potom musí být velice izolovaný. Teď bych přešel k mojemu 5. týdnu. Tady bych asi řekl to, že v podstatě nic se nemění nijak drasticky od toho, jak jsem zvyklý trénovat. Protože moje kondice je jakoby
dobře rozvinutá a pro mě, když bych snížil ten tréninkový objem, na který jsem zvyklý, tak by mi to víc uškodilo, než pomohlo. Vždycky je tady důležité stanovit ten pík podle toho, jak vy trénujete. Musí ten pík být nastolen přímo pro vás, pro vaše potřeby. Já jsem zvyklý trénovat 6 dní v týdnu, řekněme skoro pořád, s výjimkou deloadu, který je každý čtvrtý týden, kde trénuji 4x. Nicméně potom deloadu vždycky si odpočinu, nicméně moje síla není na té nejlepší úrovni. Přišel jsem na to, že moje síla je nejlepší vždycky třetí týden tréninkového bloku, když mám za sebou, řekněme, nějaké vytvoření toho základu a směřu k nejtěžšímu týdnu tréninku. To znamená, že můj pík je postavený tak, abych víceméně došel na nejtěžší váhu přímo na ty závody a trénuji pořád stejně. Co se mění, je potom v rámci 4 týdnů, kdy směřu k závodům, tak se postupně snižuje objem, tréninkový objem o 40 až 60% v průměru, ale pořád je zachovaná frekvence a intenzita se ještě zvyšuje. Jo, řekněme třeba, že mám v plánu na závodech zvedat 255 kg a vím, že abych zvedl 255 kg na dřep, tak potřebuji zdřepnout nějak 247,5 kg v tréninku. To znamená, že první týden můžu jít třeba 240, druhý týden můžu jít 242,5, třetí týden můžu 247,5 a potom závody bude 255. Potom v rámci tady těchto 3 týdnů, které vedou k té soutěži, tak každý ten týden se ubírá, řekněme, jedna zazovaná série, až týden předtím třeba dělám jenom top série a v případě doplňkových cviků jdou ty série na minimum, kdy dělám třeba jenom 2 až 3, ale stále vlastně jsou tam, abych udržel tu kondici, kterou mám vybudovanou a jsou tam třeba pro 8 až 12 opakování, abych udržel svalovou hmotu. Dělal jsem to už v jednom videu, myslím, že jsem o tomhle mluvil. Na závod chceme přijít v co nejlepší kondici a cílem je tam přijít, aby jsme byli co nejsilnější s co nejmenším stupněm únavy. Jo, a tohle vlastně udělá to, že když budeme postupně snižovat ten tréninkový objem o 40 až 60% v rámci těch 3 až 4 týdnů, jo, tak můžeme dosáhnout toho, že se zbavíme kompletně únavy a pokud udržíme intenzitu a frekvenci, tak můžeme aj dosáhnout toho, že naše fitness úroveň, to znamená ta síla, kterou bychom měli mít, bude na té nejlepší úrovni, protože budeme zvyklí zvedat co nejtěžší váhy. Jo, nicméně někomu tady tenhle postup nemusí vyhovovat a v tom případě můžeme zařadit klasický deload, kdy se třeba snižují, kdy se snižuje používaná váha a i frekvence je zařazené víc odpočinku. Jo, záleží to opravdu na jakémkoliv individuálním lifterovi, záleží na tom, jak je zvyklý, jaký má věk, jakou má váhu, jakou má kondici a tak dále. Jo, tohle je jenom vlastně to, co dělám já, je obecná zase nějaká pomůcka, která vám může pomoci, ale nemůžete se tím řídit, protože já jsem jakoby já a vy jste jakoby vy a pro každého z nás bude fungovat něco jiného. Jo, takže je důležité brát to jako poučku v rozmezí, řekněme, 3 až 4 týdnů, postupně snižovat tréninkový objem o 40 až 60%, maličko zvyšovat intenzitu, přidávat každý týden, až závody budou ty největší a udržet tréninkovou frekvenci. Jo, pokud trénujete 4x, trénujte 4x i do toho týdne a závod si nastavte tak, aby vám vyšel jakoby na první den toho, kdy máte naplánovaný vždycky ten nejtěžší den z vašeho tréninku. To je asi všechno k mojemu peak týdnu. Já doufám, že video se vám líbilo a že jsem zodpověděl na vaše dotazy co nejlépe. Každopádně podívejte se prosím na www.ironwarriors.cz, jděte do sekce blog, podívejte se na předchozí videa nebo můžete jít tady na YouTube. Potom se podívejte prosím na služby, pokud máte zájem o online coaching, stačí vyplnit kontaktní formulář a napsat mi, pokud máte zájem o zhodnocení techniky přímo in person, abych se na vás podíval individuálně, klidně můžete přijít tady do mojí posilovny, zase stačí vyplnit tak formulář a napsat mi, to je všechno, mějte se hezky, uvidím se u dalšího videa, pište vaše další případné dotazy a ahoj.